Pěkný den vám přeje Vašek. Mějte život s úsměvem. Já jsem měl jedno vystoupení v Pardubicích, nebo ne jednou, víckrát, ale tenhle příběh zrovna je ten 2 roky zpět. Měl jsem tam koncertík Revival Petra Spáleného. No a jel jsem na blind, protože nebo jako byla na blind. Kamarád mi volal, pozval mě, že tam má koncert, tak jako hosta, že? Tak. A bylo to v Pardubicích. No a já jsem teda přijel do těch Pardubic a jsem přesně nevěděl, kde to je, že? Tak jsem mu volal. On říká, jo, jo, je to tamto technický muzeum takový. Tam nahoře je sál. Zajeď za budovu. Tam je zelená brána, tak za tu zelenou bránu do toho dvora. Kam super, super, tak jsme jeli, že zajel jsem do té uličky za tu budovu a teď vidím zelená brána. Ono už bylo totiž šero, to bylo na Mikuláše, jo? Takže 4 hodiny, ale už tma, že jenom světla svítily a tak. A zelená brána, tak jsem tam zajel spokojeně, vytáhl jsem si sako, věcí, že to zabouchl jsem, zamkl, super, vylezl jsem z toho dvoru, obešel ten blok a z druhé strany jsem si zašel do toho sálu. Tak jo, všechno proběhlo, koncert a to vystoupení, všechno by proběhlo a teď 2 hodiny ráno, že? Tak jsem říkal, já vám pomůžu s aparaturou, tak jsme pomohli s aparaturou. A teď jsme jeli vejtahem dolů. A teď se otevřel ten vejtah, ty dveře. A teď vidím ten dvůr. Za tou budovou, za tou zelenou. A teď to byl dvakrát tolik velký dvůr, než já jsem zaparkoval to auto. Říkám, ty bláho, co to je, já tady... Tady já to auto jsem neparkoval. A kolega, kamarád, muzikant, zpěvák. A kam jsem jako dál? No, do dvoru jsi mě říkal, že to... No, ale tady to není, to auto. Tak jsem vylezl vlastně z druhé strany na tu ulici. A teď koukám, že? A tak jsem šel na tu stranu, kde jsem si myslel, že to auto mám. Super, auto krásně zaparkovaný, na dvorku, za bránou, zamčenou. Taky 2 hodiny ráno v sobotu, kdo by kde byl, že jo. Ty vole, no v prdeli, průser jako svině. Kam no, tak to je hezký, jak se dostaneme domů, že jo. A tak druhý kolega muzikál, no tak pojedete k nám, přespíme. No a až se vyspíme, tak sem zajedeme. On bydlel nejblíž, jako to. A jsme nám přespali, pak jsme jeli do Pardubic zpátky v sobotu, že. A teďka, co? Tak já říkám, ty no jo, to zamčený a i dneska, no, tak jsem to obešel a teď čtu z druhé strany, jo, jsem obešel od brány z druhé strany a čtu. Magistrát města Pardubice. Já jsem zaparkoval do dvoru magistrátu. No, sobota, tyjo, 3 hodiny, nebo kolik bylo, jsme se tam dosoukali. Říkám, no tak, to je pěkně v háji. Já mám auto na magistrátu. Co dál? No tak musel jsem se prásknout policajtům, že jo? Měšťákům. Prostě jsem dával měšťákům, říkám, dobrý den. Tady Václav Nosek, že no, teď říkám, no my jsme měli koncert, no ale já jsem zaparkoval do špatného dvoru. Cože? Vy jste zaparkoval do dvoru magistrátu? Vy máte, to si děláte legraci? Říkám, ne. Prostě byla tma, zelený brány, obě, sice tam měla jiný odstín, ale ve tmě, že jo. Říká, no tak my přijedeme, no tak přijeli, tlemili se jak prdli, že občanský průkaz, ať si to můžeme zapsat. Říkám, no to mám v autě, ten občanský. Takže policie Pardubic, městská policie Pardubic vám dovoluje přelíst bránu a vzít si doklady, jak jsem si sjel pro doklady, zase jsem přelez zpátky.
No a policajti teda vyhledali toho domu, toho vlastně kurňa, iš co? Jak je to ten, co se stará o tu budovu? Tak to je budový, ale co? Tak to je správce, cink! Takže správce budovy. No ten taky čuměl, no. Přišel, otevřel, ale teda, trapas jak svině. No, myslím, že si ten mě tam budou pěkně dlouho pamatovat. A to je všechno.